Ahoj a vítejte u další epizody ze hry Another Brick in the Mall. Malinko jsme se od minule rozrostli a to tak, že jsem akorát tady přistavil parkoviště a jinak jsem skoro nic neudělal, až na to, že jsem ještě tady postavil vlastně tady ty anti-theft detektor, detektory proti krádežím. A důvod, proč jsem tak postavil, protože jen tak jsem si klikal, kliknul jsem si takhle pravým tlačítko Managing Store, tady jsem si vybral theft, abych viděl krádeže, no a jak vidíte, ono skoro přes každý den, zhruba kolem těch minimálně 192 přes 200, mezi 200 a 300 výrobky ukradnou každý den. Takže jsou to šmatlouni šmátlaví, tyjo. Nevím, jak bych je měl jinak nazvat. Potřebujeme lidi si otevřít, nebo ne otevřít, ale udělat office pro sekuritáky a vyslat je do našich obchodů. Když se podíváme tady Managing Store Theft, samozřejmě tady nic neukradli, tady ukáž, taky nic neukradli, jako že by utekli bez placení nebo takhle. A tady v obchodech, když se na to podíváme, tak tady docela kradou jako straky. V tomhle tom velice a tady nekradou. Cože? Pánský boty se nekradou. Dámský boty tam kradou jako straky. Počkej, opravdu. Tyjo, dámy, že se nestydíte. Jak já pak mám vydělávat, když se na to podíváme, i takhle jsme vydělali pěkně, no ale ukradlo se tam toho mraky. Takže začneme teďko stavět security office. Co uděláme? Uděláme to tady. Tady já bych totiž chtěl udělat taky ještě chodbu, která bude spojovat tuhle tu hlavní chodbu s naší chodbou pro personál. A to z toho důvodu, že já tady jsem si prvé všimnul, byly odpadky, no a on musel člověk přijít, jít celou dobu sem, vzít je odsud a odsud takhle odejít a jít sem. Kdyby to mohl jenom tady projít takhle chodbičkou, která bude z někde takhle uprostřed toho obchodu, tak by to bylo mnohem lepší, jenom to tady vezme chodbou a hned je vyhodí. Takže na tom teďko začneme pracovat. Postavíme tady teda chodbu takhle za 7000. Okay. Takhle by to snad mělo být v pořádku, doufám, takhle. Takže tady postavíme chodbu. Tady potom bychom měli postavit security office. A chodba bude teda pokračovat samozřejmě dolů. Ej, oni to udělali jenom zeď. Aha, já dělám jenom zeď tady. Takže takhle. Foundation, tohle si to zrušit. Tuhle tu zeď, který nechci zbourat. Takhle vlastně ano, tady chceme zbourat, tady taky chceme zbourat tu zeď. Tak, tady ty zdi bourat nebudeme. Potom další foundation uděláme. Chodba bude pokračovat tudy. A tady uděláme potom další místnost, která bude pro ty sekuriťáky. Tak, tu uděláme sem. Semka dáme teda jednu seď a dáme sem pouze dveře pro personál. Ty dáme semhle. Zároveň sekuriťákům dáme sem dveře vchod takhle do téhle chodby. A uděláme z toho security centrum tady. Co takový security centrum bude potřebovat? Nic nepotřebujou, koukám. Mohli bychom určitě jim dát teda nějaký ty decoration. Hele, dám jim sem kytku securityákům. Ak se jim tu líbí, dám jim takhle pěknou kytku. Dám jim sem lounge sofa. A dáme jim sem office desk. Nebudeme jim sem... Dáme jim office desk třeba. A to tak nějak vypadá jako opravdu kancelář. No a co jim sem potom dáme? Machines a dáme jim sem vending machine. To znamená, že si tady budou moct koupit něco k jídlu, k pití, když budou mít hlad. A tady bychom lidi mohli dát ATMka hned. Tak, jedno ATMko dáme sem. To jsou ty. ATMko je bankomat. Takže to jim tam dáme. Dáme jeden sem k tomuhle obchodu. Takhle. Aby se tady lidi mohli vybrat peníze a dáme v obchod nějaký ATMko. Kam jsme ho dali, tyjo? Nikam už ho dávat nebudem, tam to bude stačit. Takhle lidi, co budou potřebovat, a už tam někdo byl u ATMka, perfektní, snad nám to zvedne tržby, že si budou moct lidi vybrat víc peněz. No a teď, když tady máme to security centrum, tak určitě najmeme stráže sekuriťáky. A sekuriťák je dobrý teda tenhle, mizernej, ale nejlepší, mizernej, dobrý.
Tak, najmeme několik sekuriťáků. No a co teďko uděláme teda? Staff, Hire Guard, Shift Planning a Security. Kde ho máme? Guard. A mohli bychom dát určitě od 9 většinu lidí. A potom na noční, tam bude stačit jeden na šichtu v noci, takhle. Tak. No a co teďko uděláme? Tak určitě break policy, fine, tohle nebudeme řešit. Bychom měli nastavit nějak tu cestu, kudy oni budou, a tady to je edit patrols. Takže potřebuji sekuritáka, který určitě bude chodit tady v tom obchodě, protože tady kradou jako straky. Počkej, right click. Takhle. Sandle třeba. Tak, tudy bude chodit. Potom tady dámy, ty kradou jako straky taky, to už víme. Takže určitě to uděláme takhle. Tady nebude potřeba. Tady bychom mohli udělat sekuritáka jednoho, který bude chodit. Určitě ho dáme sem těm mobilům, protože to jsou jako drahý věcičky, drahý hračky. Můžu to napojit? Ne, to bude muset být nová cesta tady. Ale proč ne? Takhle. A takhle. No a kráva dává, jako kdo by tady krát. Hele jo, maso, mlíko budou krát asi lidi. Teda mlíko asi ne, maso spíš. Takže tady uděláme takhle pro sekuritáky. To by mohlo stačit. Tak. Máme teda tady, budeme potřebovat asi víc těch sekuritáků lidi. Doufám jinak, že krádeže tady vyřešíme. Kde máme toho sekuritáka? Neměl on by tady jezdit na tom Segway za chvilku? Možná si počkej, zpomalíme si čas, já bych ho rád viděl, tyjo. Tady uklízí, podívejte ty mašiny, protože už jsme koupili to vylepšení, aby čistili s tímhle strojem. Samozřejmě to jde mnohem rychleji čistěji než s mopem. A tady někde by mohl být teda i sekuriták. Podíváme se teda sem do obchodu. Nevidím tu ani jednoho. Ale měli by tu jezdit na těch segvejích, pokud si pamatuju, já už jsem to vylepšil. Jediné, co nám ještě zbývá, tak jsou bary. Jakmile uděláme bary, tak uděláme potom ještě to poslední, co tam bylo. Tak jsem zapomněl, co to bylo. Což je coffee shopy. No a veškerý výzkum je hotovej, což znamená potom i propustíme zase tady koumáky, co koumají, pracují v ofisu, takže na nich zase ušetříme. No a tady jsme někdy měli krysy. Krysy tady byly. No, budeme asi potřebovat najmout víc personálu. Janitor. Hele, ono je jedno koho prostě. Najmuje takhle multiple, několik. Shift planning, janitor. A to z toho důvodu, že on se prostě vylepší postupně. Tak, pojď sem. Takhle od 8 vás bude hodně. A vás tam potom takhle do půlnoci. 4. To znamená, že takhle 4 tady a hafo přes den. To by šlo. To prostě, jo, budeme muset zaplatit opravdu hodně. Doufám, že na to budeme mít, ale podívejte na to. Máme 5 hodin odpoledne a už vyděláváme 10 tisíc. Tohle to snad bude rekord. Nejvíc jsme vydělali 13 tisíc přes den. No tak, pojď sem, honem, zrychlíme to. Jak, ono nám opravdu hodně asi pomáhají ty sekuritáky, protože ty sekuritáci, no ty nám musí pomáhat neskutečným způsobem. Podívejte se na to, tomu říkám peníze do kapsičky. Pojď. Opravdu se vyplatí. Podíváme se, manage store, theft. Ještě víc se to, podívejte, jak klesly pěkně krádeže. To je parádička, no a když se podíváme tady na dámy, co tu štípnou všechno, co vidějí. 0 ze 143, 0, paráda, tak to se mi líbí, takhle by to šlo, s takovýhlema penězma, wow, 16 tisíc jsme vydělali, no a myslím, že bychom teda v tomhle tom mohli pokračovat a začít dělat tady další druhou stranu našeho obchodňáku a postavit nějaký nový obchod, který, máme tady teda, takže bychom postavili, podívejte to kino, on jako 98 lidí chce kino. Postavíme tady kino. Ne, ještě ne. Budeme zvětšovat náš obchod lidi. To znamená food, to už tady nechci teďko. Nápoje.
Mohli bychom udělat speciální obchod na víno. To bychom lidi udělat určitě mohli. A taky, že to uděláme. Máme teda tady chodbu. Prodloužíme. Máme tady obchod. Uděláme kimberským stylem. Tohle se to prodloužíme. Výborně uděláme z toho chodbu. Tady to bude obchod s vínem. A bude mít samozřejmě skladiště tady taky. Aj, my jsme tady zapomněli, OK. Takhle, tady jsem udělal trošku, ten office trošku větší, než jsem chtěl. No, nevadí, takže takhle rozšíříme. A tady potom postavíme zeď takhle, aby ta chodba byla zpátky dvojitá. To mi prostě ulítlo, přestavovat už to ale nebudu. Zrychlíme čas, jak se na to maká. A zbouráme tuhle tu zeď. A postavíme tady dveře. Máme všechno dveře, dvojitý dveře na do obchodu s vínem. Tady bychom mohli teda udělat ale spíš exit a tady vchod. A staff entrance, že bychom ho dali, ten bychom mohli dát možná sem, aby to měli takhle kousek. Tak, uděláme tady teda assign. Co tohle je? Patrols? Tohle je anti-theft, tak jo, takhle, já to musím ještě tagnout, aha. Jo, jo, takhle, já to tagnu na určitý... Tak tady všechno bude anti-theft, lidi, tady všechno. A u ženských tady dámy, vám tady všechno musím dát anti-theft. Tak. Aby se tu nekradlo. I možná jsem na tohle oblečení, jako na to jídlo to dávat nebudu, to je jasný. To je jasný, tady to dáme ale na maso určitě. Na maso a na čerstvý ryby to dáme. Tak, co je tohleto? Mléčný výrobky, na ty to dávat nebudeme, cereálie, na ty to taky nebudeme dávat, to je jasný. Tak, doufám, že teďko teda tohleto zabrání krádežím ještě víc. Že tady to bude houkat, když něco ukradnou. No tady ne, tam jsme nic neudělali, ale tady ukáž, už to tady otvírá dámy, ty tady budou zase lítat. Doufám, že to dnes takhle pomůže, ten anti-theft detektor, že to nemusí být vyloženě na týhle stý deskičce. Hele, pokud jo, radši to tam dáme, uvidíme. Tak, uděláme to takhle a uvidíme, jestli něco bude houkat. Tak, zatím to vypadá dobře, máme tady sekuritáka nikde nemáme. Snad sem brzo přijde nějakej. Každopádně zrychlíme čas. Máme tady coffee shop vyzkoumat. Podívám se dneska, dámy, hele, nic se tu neukradlo. Zisk tisícovka, pěkně tady na zisk jenom 31 dolarů minus. No jenom 31 dolarů minus. Tady. Proděláváme, pěkně se tu krade, snad se přestane. A postavíme sem zase ten anti-theft detektor radši. Takhle všude, nevím, aby nešli třeba diagonálně, tudy přes tu kytku snad nepůjdou. A postavíme tady zeď. Aby musel jít přes ty detektory. Tak. Ukaž, hotovo, výborně. No a uvidíme, snad se tady nebude krást, když se na to podíváme teďko na to Manage Store, jako ukradli toho opravdu málo včera, ale prozad prodělává minus tisícovku, tohle vydělává 2000, OK. No a tady lidi, dáme si sem to víno, doufám, že je po mně poptávka, já se vlastně ani nepodíval, 75, ale jo, to by šlo, dáme sem pěkný víno, a dáme obchod, build, obchod, tak build, obchod, a postavíme sem, poptávka je 75, jo. Tohle to bude jenom vchod. Mohli bychom udělat... Tyjo, takhle možná tohle to i by stačilo, tyjo. Nevím, že pak tady uděláme pokladny a tohle to uděláme tady self-checkout. A semhle dáme teda zase chodbu kimberským způsobem. Děláme tady jednosměrky, to znamená dovnitř.
a ven. Tady uděláme tyhle ty věci. Sem to bychom mohli dát nějakou kitku zase. Pojď sem ty ze zhora. Plant B. A tady uděláme taky zeď. Ať je to tak nějak jasný, že se tu lidi jenom vchází. Uděláme z toho teda obchod. Store, store, store. Takhle, jo. No a teď já nevím, tady to, jak to funguje. Musím tohle to dát, jakoby, musí to být v zóně obchod, anebo to musí být za zónou obchod. Protože pokud je člověk v obchodě, tak to není kradený, i když to má v kapse. Ale pokud s tím odejde z obchodu, tak to kradený je. Takže nevím, podívejte na to. Včera jsme si vydělali cože? Jenom 4 000? 5 300? Výplaty 15 000. Oj. No jo, my jsme najali hodně lidí. My jsme najali hodně lidí, snad se to vyplatí. Tak, dáme si sem teda beverages, wine, specializovaný obchod na víno. Na hodně kvalitní víno. Pojď sem. Wine, všechno tohle to by mělo stačit. Tenhle se obchod bude mít stejně jako celý obchodní centrum. Otevříno jenom od těch 9 do 9 nebo do 10, jak to máme, to se ještě podívám. A víceméně jenom taková, jako jenom ten malinký, co byl náš první obchod, pojede non-stop. Tak, máme tady teda víno. Dáme mu storage tenhle ten, výborně. Od 9 do 9, myslím, že stejně na to máme tady zóna od 9 do 9, ano. Tak. Víno kachní jakost, tak úplně nejlepší prostě. Nejlepší víno, co byste kdy mohli chtít, kachní jakost. Když půjdete do krámu, musíte si říct o kachní jakost, jinak pijete nějaký břečky. Tak dáme sem, ukáž. Tady bude vít. Ano, ano. Tady lidi. Bude takhle lounge. Malinký. Dobře, uděláme to jinak. Uděláme to jinak. A... Takhle bychom to mohli dát. Protože tady nejenom, že si to víno koupíte, ale tady jsou taky ochutnávky toho vína, lidi. A to bychom mohli dát takhle a takhle. Tak, tohle si to uděláme tudy. Tady bude takhle zeď, která to jakoby uzavře. Tadyhle bude... Uděláme nějaký kytky. A dáme jim tam samozřejmě ještě ten stůl. Senhle, tím to dáme v obou. Takže tady přijdete na víno, tady můžete ochutnat, co jste si vůbec koupili, jestli vám to bude chutnat. Kvalitní vína, kvalitní obchod, top hvězdičky, top kvalita. Tier 1, nebojte, ono to bude tier 3, hned jakmile to začnou zásobit. Dáme sem teda stav. A najmeme kešíra nějakýho, i když kešíra nenajmeme. Uděláme něco jiného totiž. Každopádně teď napřed dokončíme tenhle ten obchod, to znamená store. Dáme tady... Takhle dvě pokladny. To by mohlo stačit. No a co my uděláme? Tak tady v tom obchodě, když se na něj podíváme a dáme stav Shift Planning Cashier, tak se podívejte, všichni cashíři jsou úplně na maximum, jsou opravdu dobrý. No a my je tady pomalu už nepotřebujeme tak, jak tady jsou. Takže bychom určitě mohli vzít třeba tady Stuart Brown a Alexandra Maynard. Ty přesuneme. Stuart Brown. Transferneme je do vínokachní jakost. Cashier. Výborně, je tady. A zároveň tady odsud jsme říkali Alexandra Maynard. Půjde do vínokachní jakost. Cashier. Transfer.
Tak, teďka tady uděláme samozřejmě shift planning s tím, že oni budou dělat 12 od 9 do 9. Perfektní, budou tam dva kešíři. A dáme sem teda stock clerka, který toho asi budeme potřebovat najmout nějakého dobrýho. Ten to vypadá, že je na tom nejlíp. Tak tohohle z toho najmeme a dáme shift planning stock clerk. Škoda, že to tady neukazuje jméno obchodu, na jaký to nastavuju. Protože to může být někdy matoucí třeba. Každopádně dáme takhle od 6 hodin od rána, aby tam byl do 6. Tak. Mělo by to tady být teda všechno hotový. Jakmile to dostaví tady dělnici, tak obchod je ready na to, aby otevřel. Parádička, všechno je hotový. Od zítra ráno v 6 přijde... lidi už se tady podívejte, jak už se tady posedějte, jo. No moment, máme to, jo, víno kachní jakost, je to nastavený? No, moc si toho nekoupili teda, dobrý. Není to když co, zatím nevadí. Tady out of stock, no, potraviny, cože, nestíhají doplňovat tady v potravinách, jo. Pěkně, no jako tady je hodně lidí, no. Ale podívejte na to, vůbec už fronty se tady nedějou, máme tady spoustu, je to jsem taky postavil. Tady tyhle ty self checkout mašiny. Aby to prostě ulehčilo provoz. Takže tady už vůbec není problém, už se mi nestává, že by byly plný fronty, tady se to stává u pánská a dámská móda. Fast food a pánské bodky samochodky. Ale jinak nikde. Out of stock potraviny, to je tady problém. Teďko, co máme tady dál? Vypadá to, že výzkum je hotový. Takže je to jednoduchý. Stav shift planning. A moment. Office worker. Fire. Ano. Fire. Ano. Fire. Ano. Fire. Ano. Už tu nikoho nepotřebujeme. Paráda. S tím ušetříme na výplatách pěkně. Dále, co bychom mohli teda, tak tohle to zbourat. Tak, prosím, ano, všechno zbouráme tady, výborně. Máme tady akorát teda jednu toaletu nahoře, jde v pohodě. Parkoviště se nám tady pěkně plní, tenhle ty obchody teda pěkně tady jedou. Kolik, cože, jenom za 6 dolarů, za 5 dolarů? Počkej, že byste si koupili nějaký dobrý víno. 15, 13 dolarů. Tak to jsem čekal, že bude lepší teda. To jsem čekal, že to bude lepší. Tier 3, tyjo. Ach jo. Tak žádná sláva teda. No budiš. Takhle teda pro nás super obchod. Ty lidi si sem chodí opravdu jenom sednout. To je hrůza. Tady mají takový hezký dřevěný nepohodlný lavičky. No podíváme se, jak se podařilo. No. 499 minus. Tak to se nám teda moc toho nepodařilo. Podíváme se, ale nic se tam aspoň neukradlo zatím. No, ono se začne, toho se nebojím. No a mohli bychom postavit teda, když už máme na to víno, mohli bychom postavit dál na ty ostatní nápoje, jako je třeba likéry. Alkohol. Alkohol, alkohol, alkohol. Minimálně 50%. No, jako velká, velká poptávka po alkoholu lidi. Takže, počkej, když se na to podíváme, 37. Jo. Velká poptávka alkoholu. To bychom mohli udělat hned obchod tady vedle. A ten uděláme, když tak asi trošku větší. Protože tam bude toho mnohem víc. Takže pojď sem. 138 tisíc. To by šlo. Tady budeme muset rozšířit malinko tu chodbu. Aby se tam vůbec někdo dostal do tohoto obchodu. Necháme teda chvilku zrychlený čas. Tady tuhle tu nechci zbourat. Tuhle tu akorát chci zbourat. Tuhle tu tady zase zpátky postavte, prosím, děkuji. A tady... postavíme i tuhle tu zeď. Semka budeme muset dát teď nějaký ty dveře, což znamená... Stav door, dáme semhle dozadu, takhle do toho rohu hned. Tady dáme jedny dveře, kudy se půjde, když tak dovnitř a tady těma třeba ven. Dáme sem samozřejmě rovnou značky, jak se v tom... Cože, co to bylo?
Bar shelf je takhle barová. Aha, tady mám tady všechno. Už jsem myslel, že tam je něco novýho. Dáme tady vchod. Tady dáme východ. Dáme sem anti-theft. Likéry ty budou všechny. Budeme muset udělat proti krádeži, protože znáte to. Různý typy lidí kradou takhle alkohol. Tudy bude východ. Tudy teda bude vchod. K tomu vchodu bychom mohli... nebudeme zatím tady dělat nic, máme jenom 45 tisíc, no tak to by mě zajímalo, co tady s tím uděláme. No hele, uděláme tady store každopádně. Výborně, tohle to bude velký obchod na alkohol. Dáme tohle to skladiště, takže to by neměl být problém. Dáme otvírací hodinu stejně jako všude okolo. A podíváme se, tady vypadá to, že lidi to stíhají. Ty samoobslužní pokladny jsou opravdu velká pomoc, ale jsou drahý, prostě stojí 10 tisíc jedna. Kolik tady bylo lidí? Přes 200 už, tyjo, podívejte se na to. Lítá to tu pěkně, skoro vůbec nestíháme. No, máme tady teda likéry, poptávka po nich bude velká. No, jakmile tam bude aspoň 50% likérů, tak to bude, tak budou moci být tříhvězdičkový. No a tady to chce jenom dvouhvězdičkový víno nebudeme sem dávat. A dáme sem teda balený vody, džusy, pivo, sodovku a likéry. Máme teda 5 druhů. To bude v pohodě obchod. A jaký jsou na to poličky? Na všechno tyhle ty dřevěný. Perfektní. Takže dáme sem. Dáme. Tady dáme třeba balený vody. Hned odsud. 3 balený vody. To znamená, že tady budeme muset udělat 3 na alkohol, 4 na alkohol. Dáme sem dále. To bychom mohli udělat víceméně další 3 police takhle. Takže 1, 2, 3. Tady to bude ten alkohol, aby jsme se zajistili, že to bude minimálně 50% tady v tom obchodě. 4, 5. To je 10. Tak, to bychom mohli dělat teda 5. A takhle, OK, tady bude další. Ej, pokladny tady budeme muset dávat někam. Tak, to uděláme možná takhle. Sem dáme ještě normální. A takhle, to by docela šlo. Tak vůbec ještě nevím teda, jak to uděláme, co kam dáme, ale musíme být jist, musíme to udělat tak, aby minimálně 50% nebo víc radši byl ten alkohol. Takže zrychlíme čas. Všechno mi to tady postavte. Dáme sem nějaký ty pokladny. Tady bude velká poptávka lidi. Tady bude velká poptávka. Mohli bychom sem udělat ty self-checkouty. To bychom mohli udělat takhle. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Možná 4 teda. Takhle uděláme self-checkout. Ty, nejsou na to peníze. A jsem minus 25 tisíc. Oj, nezbyly mi ani peníze na to, abych sem dal tu normální pokladnu, kterou dáme sem dozadu, takže budeme si zase muset počkat chvilku. A nebo co bychom mohli udělat, dáme si takhle, ukáž půjčku, vezmeme si takhle na ten jeden den aspoň. A uděláme tady jednu pokladnu. Postavíme teda z tudy. Teď se nejsem jistý, kam je ta pokladna? Jo, fronta je tamhle, dobrý. Takže to bychom mohli udělat takhle. Tady je východ, no a určitě sem budeme muset dát teda sekuritáky nějaký. Když se na to podíváme, co tady potřebujeme, je to od 9 do 9. A kešíra najímat nebudeme, najmeme akorát jednoho stoklerka. Tady ten je dobrý. A shift planning, stoklerk dáme zase samozřejmě na od 9 do 9, ale začne už v 6 ráno, aby to začal doplňovat. Což dneska asi ještě nebude. Dále bychom mohli teda převést opět nějakýho kešíra z toho obchodu. Shift planning, kešír,
A jak jsme na tom? Čtyři jsou pořád v noci, tak třeba tady Daniel Stevens, ty půjdeš do našeho posledního obchodu, který jsme udělali. A my jsme to ještě nevyzvonili, je to možný. Assign, jo, protože jsem, je to store trojka, OK. U veselé kachny, to dnes to by mohlo být manage store. U veselé kachny. Tak, tady prodáváme alkohol u veselý kachny. Aha, dáme sem teda nějakýho kešíra, který má dobrý skill. Což je ten Daniel Stevens. U veselé kachny. Tady, u veselý kachny. Transferneme ho tam. Je tam, jeden bude stačit takhle na tu šichtu. A dáme sem potom samozřejmě sekuritáky, to znamená anti-theft, veškerý tenhle alkohol tady, tady a tady. Možná bychom mohli udělat ještě tuhle stůl na alkohol. No a zbytek už nebude alkohol. Uděláme tady patrols, který budou. Takhle kolem dokola. Nevadí. Tak, takhle bychom to mohli udělat. Sem teda dáme teďko všude, budeme muset dát nápoje a likéry. Tak, a máme tohle z toho hotový, to znamená, že co já jsem tady udělal, moment, dáme ještě anti-theft tax, protože tady je všechno, co je zelený, tak proti krádeži budeme tagovat, tady bude všechno všude alkohol. Tady máme sodovky, tady je balená voda a juicy, tady trošku ještě nahoře pár juiců a piva. Když se na to podíváme, sodovky, likéry, piva, balená voda a juicy. Všechno to tam máme, měl by tenhle ten obchod jet na plný obrátky, mělo by to být všechno tier 2. Takže jediné, co tady nám chybí, tak ještě najmeme, víte co, jednoho stoklerka. Tenhle se vypadá dobře a tenhle shift planning, cashier, fine, stokler dáme takhle, a všichni začnou ráno. A od zítřka tenhle ten obchod u veselý kachny by měl jet na 100%. A co bychom určitě mohli udělat teda, asi bude najmout další sekuritáky. Vypadíte na to ty peníze, nic moc teda, držíme se jen tak nad vodou. Někde určitě utrácíme víc, než bychom měli. To protože já jsem prvé najmul spousta lidí. A aniž bych to nějak pořádně plánoval. Dáme sem ale sekuritáka, dáme od 9 do 5, tyjo, jich pracuje hodně, koukám. A dáme tady takhle, ukaž. Na noc dáme dva. Tady budou chvíli takhle, tady budou čtyři. Od 8 to takhle bude stačit. Tady do 10 dáme takhle. A pak zase jenom dva. Myslím, že takhle by to šlo. Takhle by to šlo, takhle to můžeme nechat. Patroly máme všude v obchodě, kde to potřebujeme. Možná bychom mohli udělat teda. Hej. Mohli bychom udělat tady u kachní jakosti nějakou tu patrolu. No a necháme zrychlený čas. Doufám lidi, že tenhle ten nám bude fungovat. Manage, assign, anti-theft tax. Tohle to nemůžeme. Dobrý. Tak, už to zásobujou. Cože? Jo, teď to dobrý. Cože máme od 6 otevříno a tři lidi a byli schopni teda udělat celkem jenom 3-4 poličky. No, tento skladiště, to jsme možná nevymysleli moc dobře. Tak, zatím to vypadá v pořádku. Nic se tady snad neukradlo. Net profit minus tisícovka, to moc v pořádku není. Ty, ale koukněte, jenom tak málo, za tak málo si to kupujou. No, uvidíme. Uvidíme, snad toto. Ježišmarja, teď je to zase vyzobaný celý. Potřebuju lidi, kde máme toho?
Kde máme skladníky? To vůbec nestíhají ty skladníci. To je opravdu, tohle už je teda hodně daleko, když je sklad takhle daleko, to je opravdu maximum, co tak nějak můžeme udělat. Takže tohle asi, že bychom jim se postavili nový skladišky někam. Ne, myslím, že to necháme. Teď zase v 6 hodin, oni to doplní. Možná teda bychom mohli najmout víc skladníků, no. Tohle se vypadá v pořádku. Kolik máme skladníků tady? Shift planning. Stock clerk. Ty, máme tam 3 a v pohodě zvládají tady. Tady je to horší. Tady, hele, asi odsud dáme, ukáž, stav, stock clerk. A tuhle tu dáme do veselý kachny. Jako stock clerka. Tak. Takže tady budou teďko 4. Doufám, že to bude líp, že to nějak zásobí a že konečně tady začneme vydělávat. Minus 1400, wow, tak to byl hodně špatný den. No, každopádně, to je jedno. Tady to ukončíme. Doufám, že se vám ta epizoda líbila. Zase pěkně jsme se rozrostli. Máme tady konečně už i sekuriťáky. Máme tady obchod s vínem, obchod s alkoholem, specializaci na like. Oj! Tak počkat. To se mi nelíbí tohle. A chytá je někdo? Chytnul je někdo? Nechytnul je nikdo. Ty, my by se tady potřebovali víc těch sekuriťáků lidi. Jenomže já nevím, jak, jestli to jde nějak přiřadit sekuriťák přímo. Nejde tady přiřadit přímo do obchodu. Tady prostě máme kancelář, kde máme najmutý sekuriťáky a oni tady prostě se jenom flákají. Nevím. No, to je jedno. Každopádně, doufám, že se vám tato epizoda líbila. Pokud jo, dejte tomu palec nahoru, pokud chcete vidět víc a ještě nevydebíráte, tak začněte. No a než bude další epizoda, mějte se fajn. Díky za váš čas a čau.